Že m'appel Bohdan Sláma. Narodil jsem se v městě Opavě, což je v rámci Čech takové provinční město, které bylo vždycky velmi kulturní. Moje máma pracovala v kultuře a organizovala tam koncerty hudby, vážné i rockové hudby. A já jsem od dětství byl posedlý čtením knih. A to se nějak přetavilo potom k mojemu pozdějšímu vztahu k filmu. Jak jsem byl z toho provinčního města, tak jsem samozřejmě neměl žádný kontakty ve filmu, takže představa, že jít po gymnázium studovat FAMU, byla naprosto nereálná. Takže jsem se přihlásil, protože jsem chtěl do Prahy na ČVUT, a vystudoval jsem stavební inženýrství a mezi tím jsem se snažil vlastně neustále tvořit amatérsky filmy s kamarádem v Opavě. A díky tomu úsilí jsem se po mnoha letech vlastně konečně dostal na FAMU, což jsem měl štěstí, protože to bylo v roce 90, po sametové revoluci, kdy ta FAMU byla nesmírně svobodná škola a změnilo se tam pedagogické vedení. A já jsem měl to ohromné štěstí, že jsem se dostal do ročníku k Věře Chytilové. Takže zažil jsem tu FAMU jako naprosto inspirativní, provokativní, myšlenkově otevřenou školu. A v té právě úzké návaznosti na tu kinematografii, nebo respektive na způsob jako přemýšlení, analytický, provokativní, vlastně nové vlny 60. let, tak to bylo něco, na co jsme se snažili já i moji spolužáci vlastně navazovat. No, takže po absolvování FAMU jsem natočil celovečerní film první, což byly Divoké včely. Naštěstí ten film měl úspěch, protože vyhrál na festivalu v Rotterdamu, měl úspěch i u domácího publika, byl na spoustě různých festivalech po celém světě. Takže mi to vlastně otevřelo cestu ke kariéře filmového režiséra a snažím se, teda většinou ty filmy vznikaly podle mých scénářů, totiž jako autorské filmy, tak jak to bylo myšlené jako v tom konceptu vlastně nové vlny, ale samozřejmě taky se nebráním spolupráci se scénáristy, takže můj poslední film vlastně vznikl podle scénáře Ivana Arseněva, to byla Ta krajina ve stínu. Do té doby jsem dělal filmy většinou podle svých scénářů. No, já bych, jak jsem už říkal, tak měl jsem velký štěstí, že mě Věra Chytilová učila na FAMU. Její náhled na film byl založený především na permanentním, neustálém a důsledném zkoumání té věci. Pro ní byla zásadní otázka, proč? Proč to tak je? Proč se to tak děje? A provokativní metodou ve svých filmech vlastně neustále jako generovala znova a znova jako tuto otázku, proč? Ona ještě jak hráčkovala, tak pro ní to bylo proč? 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 Kde jsou ty substancionální podstaty? A takže jako si myslím, že pro ní jako ta tvorba filmu, jako ona byla bytostný vypravěč, ale o vyprávění jako takovým nemluvila. Nemluvila o nějakých technikách vyprávění. Všichni jsou zahlcený tím, jak se vlastně jako do nekonečna jakoby se snaží přijít na ty finty, jak toho diváka jako utáhnout. Ale u ní to bylo jako na zkoumání jako vlastně i ty absurdity jako toho života, protože žila ve společnosti, která byla v absurdním stavu. To za toho socialismu vlastně bylo běžný lhát, bylo běžný krást, bylo... Jo, ono sice z hlediska
jako vnějšího to vypadalo, že to je nějaká rovnostářská jako společnost, která jako se snaží jako dosáhnout nějaký jako sociálního smíru a společenské harmonie, ale čistě prakticky to byl jako nemilosrdný boj predátorů, který jako usilovali v rámci té společnosti a v rámci její vykloubenosti jako o moc, ať na, už na úrovni společenským nebo prostě osobním. A já si myslím, že jí právě jako zajímalo jako zkoumat právě tu absurditu, zkoumat tu společenskou vykloubenost a navíc se tím bavit. Protože ten humor jako tam není jenom něco jako samoučilného, na čem se dají vydělat jako peníze, protože směje se každý rád, to je velká lidská emoce, ale že ten humor je něco vlastně, co člověku jako pomáhá i poznat tu skutečnost, jo, a pomáhá tu skutečnost jako přežít. A za tím vším zkoumáním, za tím vším jako hledáním je jakoby v podstatě morální apel. Jo, protože opět jako ty hodnoty, o kterých jako se bavíme, jako obecně lidský jako hodnoty, jako vztahu člověka k člověku, vlastně tyto hodnoty vyžadují neustálý zápas o tyto hodnoty, vlastně každodenní, i v tom nejobyčejnějším každodenním životě, vlastně každý člověk jako svádí neustále zápas jako o to vlastně jako naplňování toho lidství. No a myslím, že v tomhletom smyslu, je to asi ten základ, jako který já jsem si od paní Věry vzal, a ale co se týče jako stylu vyprávění a figury, tak samozřejmě já mám jiný temperament, jiný náhled na věci tam, kde jako paní Věra byla provokativní a nebála se s tou provokací a absurditou vlastně jako šokovat. Tam třeba s mě, jako s mým temperamentem spíš zajímá jako by drobný cizelovaný jako pozorování, jo, a vlastně určitá empatie k těm figurám a k jejich křehkosti a takže jako v tom se můj svět mojich filmů samozřejmě prostě liší od jejich filmů, protože je to ten temperament. Ale ten záměr, jak si ten boj o ty lidský hodnoty, to si myslím, že je ten základ jako toho náhledu. Je jako základ otázka, proč jako ten film má jako vzniknout, co je ten smysl toho, proč ten film vzniká, tak to je právě ona permanentní obhajoba jako těch základních lidských hodnot ve vztazích k ostatním lidem. Každý filmový tvůrce si hledá vlastně jako svůj originální filmový jazyk. Každý se dopracovává ke svýmu vyjádření, ke své práci jako s kamerou, práci s mizanscénou, prací se stylizací jako filmového obrazu, a každý tvůrce vlastně ve své životní jako dráze jako postupuje nějaký vlastně vývoj, jo. A Věra Chytilová byla vlastně na začátku své tvorby experimentující režisér, pohybující se až na hranici vlastně abstraktního filmu, experimentálního filmu. A právě je fantastický, jak ona tady tuhle svoji jako permanentně experimentující tendenci dokázala skloubit s vyprávěním vlastně pro velmi jako široký publikum. Ona se pak stala jako ke konci své kariéry vlastně ústřední jako postavou jako filmu v Čechách. Její filmy měly obrovskou návštěvnost. Právě bych řekl pro ten temperament, pro ten humor, pro tu aktuálnost, pro to velmi dobrý vedení herců, jo.
Takže ona jako při tom všem svým umu jako dokázala se neustále udržet jako ten pel té experimentálnosti. Ta moje cesta je jiná v tom, že se nepovažuji za experimentujícího režiséra s filmovou tvorbou. Já v tomhle tom ohledu jsem spíš jako naprosto jako pokorný. A vlastně můj princip vyprávění, který jsem si já našel a ve kterým jsem si našel nějaké svoje místo, je vlastně vyprávění pomocí vnitrozáběrové montáže. To znamená, že jsou to scény, které častokrát jsou natočené v jednom záběru a ta montáž se uskutečňuje vlastně pohybem těch samotných herců v mizanscéně a pohybem kamery. Takže ta kamera jako se stává vlastně takovým soustředěným vypravěčem, který jako vlastně v průběhu té scény častokrát i mění právě úhel náhledu, úhel subjektivity i úhel interpretace té předváděné scény. Takže v tom jsem si našel svůj vlastně výraz filmovej, který bych chtěl v dalších jako filmech jenom dál a dál rozvíjet. A pro mě takovým bytostným tvůrcem, který mě ovlivnil filmově v tomto smyslu, právě ty vnitrozáběrové montáže, byl Andrej Tarkovský. Pro mě to byl ohromný zážitek, když jsem jako mladý kluk viděl poprvé Rublova a viděl jsem vlastně ty scény jako vyprávěný pohybem kamery a pomocí prostě filmové jízdy. A to je něco, v čem já mám svoji, prostě tam hledám já svůj styl, tam já hledám tu pravdu toho filmového vyjádření a v tom jsem samozřejmě jiný než Věra Chytilová, která pracovala právě důsledně s montáží, s montážnickými jako postupy, který mi vlastně jako nejsou blízký. Já v tomhletom ohledu jsem vlastně přesně na jako druhý straně jako toho filmového jako spektra, protože já vlastně považuji montáž, bo mě vlastně není montáž jako přirozená v momentě, kdy jako příliš manipuluje právě s tím vyprávěním. Jo, tam, kde byla její doména, tak tam je něco, já se vlastně permanentně jako spíš bojím střihnout, pro mě střih je jakoby přerušení nějakého toku emocí, toku dramatického napětí. Takže tomhle jsem, jako bych řekl, naprosto jiný. Když si vezmu filmy, který jsem natočil, kdybych měl najít nějaký spojující téma, tak jsou to mezilidské vztahy, tvorba mezilidských vztahů, a to především tvorba mezilidských vztahů v rodině a v různých rodinných konstelacích. Rodina je dramatický útvar už proto, že rodinu si nevybíráme, ale jsme součástí rodiny. Ty rodinné vazby jsou pevný právě tím, že to je rodina a častokrát se musí vlastně velmi těžce formulovat právě proto, že ta rodina, aby obstála, tak v ní všichni členové musí obstát. Protože každá destrukce vztahů v rodině, ve společenství rodiny, vlastně destruuje tohle společenství jako celek. Proto ty rodinné vztahy považuji za křehké a pro citový člověk, život člověka vlastně důležitý. Nejenže paradoxně jako v rodinách vlastně probíhá naprosto největší procento vražd, což je jako komické, zároveň hrůzné, což je způsobený právě tou blízkostí jako člověka. Proto bych řekl už čistě jako z hlediska zachování jako živočišního druhu jako člověk,
by bylo dobré, aby ty vztahy v těch rodinách byly dobrý, jinak bychom se všichni vyvraždili. Takže zhruba asi, což je například jako vlastně téma filmu Krajina ve stínu, který je v mý filmografii výjimečný, nejen tím, že teda vznikal podle ne mýho scénáře, ale navíc je to film historický, protože ty moje všechny filmy se týkají současnosti. A tam vlastně jako to téma té rodiny bylo rozšířený na téma jako venkovské komunity, kde platí vlastně úplně ty samé zákony, protože ty lidi, jak žijou blízko sebe, jsou jeden na druhým prostě závislí, jeden druhýho potřebujou, takže když se vlastně, a to je případ v té druhé světové válce, vlivem ideologií, nacionalismu, fašismu, komunismu, vlastně ty lidské vztahy začnou jako rozpadat, tak nastupuje katastrofa, která ničí vlastně všechny členy té komunity. Takže kdybych to měl jako shrnout, tak jsou to právě jako mezilidský jako vztahy, to, co mě ústředně zajímá. Ta rodina tvoří vlastně takovou základní jednotku lidského společenství a tato jednotka, nebo tyto jednotky vlastně vytváří jako společenství lidský jako takový, ať už je to z hlediska příslušnosti k nějakému jako státu, ale obecně bych řekl jako spíš k lidstvu jako vůbec, protože jestli má něco jako smysl, tak neustále vlastně hledat a pomocí těch příběhů reinkarnovat právě jako důležitost postavení jako člověka v tom jako společenství celého lidstva. To znamená, že já se sice zabývám rodinnými vztahy, ale to pro mě vlastně znamená jako permanentní hledání, prozkoumávání obecně lidských hodnot, na kterých vlastně je postavená lidská společnost jako taková. Tím chci říct, že jako každý vlastně jako lidský dobrý jako vztah, nebo jak jsou ty příběhy o tom, že ty vztahy třeba nejsou dobrý a pak ty lidi jakoby pochopějí svoji roli v tom a ty vztahy se zlepšejí, tak každý takový malý zlepšení jako vztahu vlastně i zlepšuje, bych řekl obecně, konstelaci lidstva jako takového, protože ten jedinec jako ovlivňuje jako toho dění jako celku, protože je to zodpovědnost jako každého jako najít si právě svůj vztah jako k těm jako hodnotám a svoji realizaci svého životního příběhu vzhledem jako k těm obecně lidským hodnotám.